Uvidíme, co ten terén dneska dovolí. Myslím si, že, jak už jsem říkal, to bude hodně o bojovnosti a Tepličtí mají opravdu, podle mého názoru, o trošku víc bojovnější mužstvo než Jablonec, tak jsem zvědavý, jestli se tahle ta moje teze potvrdí nebo ne. Utkání začalo, vhazovat bude Romera. Hipšman, jenže nesklepnul dobře, míč převzal Capolongo. Výhoda pro Brajteho. Dressler. Nabídka pro Capolonga, ten ještě zkoušel štěstí, jestli ten míč se nezastaví. A tady vidíte už první vykopnutý drn pořádně mazlavé trávy. Bude to i o fyzické kondici dnes. Ten terén bude čím dál tím těžší a samozřejmě bude záležet na tom, který z týmu a na tom bude fyzicky lépe. Vernica. Myslím, že brankáři dneska nebudou tolik žádat malé domů. První odkop zvládnul Hrubý. Ljevakovič. Hrubý znovu venku z pokutového území, tentokrát levačkou posílá balon na prostředek hřiště. Greguš. Tecl. Tecl proti němu Dressler a Patrik Dressler si na něj počkal. Ne, to nebyl faul, i když si to Martin Filo hodně přál. Znovu Tecl versus Dressler. Dobře předal Romerovi, ten je ve vápně. To musí být jasně penalta. To byl faul viditelný na velkou dálku. A ve třetí minutě má Jablonec k dispozici pokutový kop. No, myslím, že není co řešit. Jasný faul tam zaspal Martin Filo, který nechal naběhnout Romeru do 16. Ten si vyměnil skvěle míč se svým spoluhráčem a měl jasně návrh v 16. Vidíte to, že si ten balon přiklepl a David Jablonský je tam pozdě. Jasně fauluje. Takže Jablonec má velkou šanci dát úvodní gol zápasu. Martin Pospíšil, ale neproměňuje. Ještě dorážka Greguše a i druhý zákrok Slavíka je úspěšný. Tak první důležitý moment tohoto utkání a v roli hrdiny brankář Martin Slavík. Na Spartě se mu povedl chytit pokutový kop, ten opakovaný Bořka Dočkala. A hned v následujícím kole takhle důležitý zákrok v úvodu utkání. Martin Pospíšil to samozřejmě nekopl moc dobře. Vidíte, že ten terén je hodně kluský a ta stojná noha úplně nemá tu oporu, kterou by potřebovala. Martin Slavík trefil tu stranu, odhadl to dobře a ten balon byl v ideální výšce. Pak už nebyl problém chytit. Navíc povedlo se mu chytit i tu dorážku, což je pro golmana vždycky důležité. Jablonský převzal od Slavíka míč. Právě Jablonský byl tím mužem, který fauloval ve vápně Romeru. Capolongo. Dobře si sklepnul míč sám pro sebe. Jinou volbu ani neměl. Brání ho Pernica, ale Capolongo to ustál. Chyba Brajteho, ale záhy napravená. Centr, kam si nabíhá hned trojice hráčů ve žlutých dresech. Filo ještě centruje. Ljevakovič neuspěl v souboji s Pospíšilem a dopředu utíká Tecl. Proti němu jde Jablonský a zvládnul to. Ondrášek prováhal tu správnou chvíli k přihrávce. Hipšman.
Doležal vrací Hipšmanovi, ten velmi pěkně uvolnil levou stranu Greguš, jenže si míč předkopnul daleko od nohy. Kapolongo. Vidíme hodně rušný začátek zápasu, akce se přilévají rychle z jedné strany na druhou. A i když je tam i dost nepřesností, často vinou samozřejmě toho terénu, tak myslím, že hráči za to vzali za správný konec. Filo. Výborně to udělal Filo. Dressler, přízemní centr, Kapolongo ještě do výšky a Pernica dokázal hlavou sklepnout Hrubému. Ulrich Kapolongo už na Spartě ukázal, že to je fotbalista, který si dokáže udělat prostor. Tento hráč z Konga, který už hraje druhou sezónu za Teplice, ale většinou plnil roli střídejícího hráče, ale vzhledem té absenci Potočného i k tomu, že Vavruška chtěl protočit útočníky, tak dostává po druhé v řadě šanci v základní sestavě. No, hlavně Vavruška hledá útočníka, který by byl schopen střelit více branek. A ani Potočnému, ani Bratanovičovi se to nedaří. A proto dostává tenhle ten africký fotbalista po druhé za sebou šanci v základní sestavě. No a pro ně možná dneska obzvláště těžké klimatické podmínky. Ale musím říct, že v těch prvních minutách zatím vypadá velmi dobře. Určitě je to dynamický typ, který se bude mnohem lehčeji pohybovat. A tady vidíme znovu tu nepovedenou penaltu Pospíšila ten následný pokus. Pospíšil přitom dal v posledních třech zápasech vždy gol, takže si věřil v té sérii. Ale Slavík se ukazuje jako penaltový specialista. Filo chtěl znepříjemnit práci Pernicovi, ale nakonec se mu to moc nepovedlo. Ležal. Romera pospíšil. Hipšman a Kysela. Jablonec dostal míč na levou stranu. Karavájev. No a hodně na knap to měl Kysela. Stihnul to. Kapolongo zůstává na trávníku. Vypadá, že nebude moci pokračovat. Hipšman odehrává do zámezí. Celé to způsobil Kysela, který odehrál ten míč na poslední chvíli. A po tom odehrání jsme viděli, že přišlápl Kapolongovi kotník. Teď to bude dobře vidět a samozřejmě tohle je hodně bolestivá věc. Určitě to nebylo úmyslné od Kysely, který si ten první dotek dal špatně. Kapolongo toho chtěl využít, málem se dostal k míči, ale nakonec to odnesl tímhletím nepříjemným zákrokem. Greguš, Romera, dobrá přihrávka v tísni, ale natecla akorát. V těch prvních 9 minutách především pravá strana Jablonce a Romera, abychom byli konkrétní, je velmi aktivní, vybojoval penaltu a měl tam i další zajímavé situace a teď ta přihrávka opravdu ve velké tísni byla dobrá. Je z toho první roh utkání. Hrává Martin Pospíšil. No a signál, tam si nabíhal Kysela, který znovu tam trošku po tom odehrání zajel do jednoho z teplických hráčů, ale šance to byla docela dobrá. Teď jsme měli v detailním záběru možnost vidět, že si tam pomohl teplický hráč rukama a správně se pískalo. A byl to Martin Filo.
Tady si naběhnul Kysela, hlavičkoval na zadní tyč. Pak se tam ještě omlouval jednomu z teplických hráčů. Pro Slavíka nakonec to nebyl zas až tak těžký zákrok. Ale Kysela se dokázal dostat z toho osobního bránění. Myslím si, že na starosti ho má Štěpán Vachoušek a ten mu dal teď hodně prostoru k tomuhle tomu zakončení. Pro Slavíka to opravdu nebyl velký problém. Jablonský. Jenom Gromerovi. Tady je Teco. No, Slavík si dokázal poradit. Jablonský. Vachoušek prodloužil za sebe Kapolongo. On už si říkal Vondrášek, Kapolongo to bere na sebe. Dělá takový výkrut na pravou stranu, trošku ukvapená střela. Prováhal ten nejlepší možný okamžik přihrávce na Vondráška, který byl ve velmi dobrém náběhu a bohužel teď to pro Teplice Kapolongo dobře nevyřešil. Liftner. Před filem Tico, Greguš, Romera. Doležel Greguš na prahní dopředu, ale ten přistál u nohy Liftnerovi. Brajte, faulovaný Gregušem. Jak jsem říkal, Greguš nastupuje po dlouhé době, sice hrál třeba pohárové střetnutí, ale přece jenom liga je liga. Hora. Sice komplikovaně, ale míč se k němu vrátil. Martin Filo. Takže ty přihrávky se někdy na tom terénu spíše zastaví a už v hodně případech byly opravdu dost krátké. Teď pro změnu nepřesné. Vachoušek může hrát. Hipšman přelstil Ljevakoviče, pak i Vachouška. Filo jde po levé straně. Sudí Královec zatím takové ty trošku alibistické pády nechává být. Teď odpískal hru rukou Filovi, který doufal, že tam rozhodčí vidí faul, ale Královec dal jasně najevo, jaký metr bude mít. Vachoušek, výtečně to udělal kapitán Teplic. Kapolongo. Filo, ještě Ljevakovič tam v první chvíli si nabíhal, pak už trošku vynechal, jenže vybojoval míč Ljevakovič. Je to gól, Teplice vedou 1-0. A Ljevakovič oslavuje gól s klaunským nosem, který měl schovaný ve stulpně. Tak to je netradiční oslava admirál Ljevakoviče. A teď si nejsem jistý, ale zřejmě jediný diváci za touto brankou jsou právě z rodiny Ljevakovičovi. Ne, tu akci skvěle rozjel Štěpán Vachoušek. Kapolongo dal míč na Fila. Ten čekal, že mu Ljevakovič půjde do náběhu, ono se tak nestalo, už to vypadalo, že to Jablonečtí vyřeší, ale Ljevakovič nastartoval, dostal se do souboje s brankářem Hrubým a byl v tom souboji o chvilku dřív, píchl si balón a skvěle z velmi složitého úhlu zakončil, žádný z bránících hráčů už nestačil ten balón vykopnout a fantastická práce Ljevakoviče. Karavájev tam zaspal, brankář Hrubý už to nestihnul a Pernicovi ten míč prošel pod nohou, když skluzoval. A pak, když ho teď sleduje Ljevakoviče, jak vytáhnul ten klaunský nos, tak
Skutečně mu to vyšlo úplně par excellence. A musím říct, že to byla velké nedorozumění a velká chyba v obraně Jablonce a asi největší díl té viny nese brankář Hrubý, který když jde takhle z branky, tak prostě musí ten míč mít a na jedné straně máme Slavíka, který svůj tým zatím drží a teďko Vlastimil Hrubý a ten zákrok se mu moc nepovedl. Mingazov. Liftner odehrál na rohový kop před Doležalem. Pospíšil, ale trefil Ondráška. Bernica. Skončil to na náhodu, míč odkopnul Liftner. Teplice přežili pokutový kop ve třetí minutě, který Slavík Pospíšilovi chytil a po čtvrt hodině díky důslednosti Ljevakoviče a několika chybám v jabloneckém bránění se ujímají vedení. A nesledujeme nakonec, jak jsme předpokládali, žádnou taktickou bitvu, ale dost otevřený fotbal z obou stran. Teď to může potvrdit Karavájev. Obešel Liftnera, ale ten ještě stačil zblokovat jeho centr. Ruský reprezentant do 21 let taky nese svůj díl viny na tom inkasovaném gólu. Pospíšil po třetí u rohového praporku v dnešním utkání, tentokrát nakrátko, prodlužuje se do malého vápna. Tecl byl odtlačen a i s dalšími souboji si Tepličtí poradili. Teď se drží vzájemně Kapolongo s Hipšmanem. Filo. Zastavený nedovoleně Stanislavem Teclem. Dressler, Machoušek nakonec našel přesně Fila. Liftner. No to byla špatná přihrávka od Liftnera, kterou vystihnul Mingazov a Liftner, i když je daleko urostlejší než Mingazov, tak neuspěl ani v následném souboji. Doležal se snaží rychle otočit, ale už je vytlačený ven z pokutového území Mingazov. Všechny ty problémy ale způsobil Liftner svojí špatnou rozehrávkou. No, dlouho tam váhal. Vypadalo to, že bude přihrávat Slavíkovi malou domů, ale pak se rozhodl oslovit Brighteho, ale Mingazov skvěle přečetl tu situaci a míče se zmocnil. Filo si nedělal žádný problém, raději odehrál na roh. Čekal jsem, že nechá balon padnout a třeba hlavou zkusí malou domů, ale bylo to opravdu dost komplikované. Ale zahrál to na jistotu, na tomhletom terénu opravdu nikdy nevíte, navíc Romeru měl těsně za zády, takže to vyřešil velmi dobře. Jablonec bude mít během těch 20 minut asi čtvrtý roh, poprvé je u míče pouze jeden hráč, Tepličtí to brání osobně nebo kombinovaně, dva hráči jsou ve volném prostoru a ostatní mají osobně své protihráče.
Znovu tedy Pospíšil, který zahrává všechny standardky, doležel, zůstal úplně volný. Nějakých 8 metrů od branky, ale míč pořádně netrefil. To byla příležitost pro Jablonec. Jeden z nejlepších hlavičkářů Jablonce zůstal úplně volný. A my určitě prozkoumáme z těch opakovaných záběrů, jak se stalo, že ten míč netrefil. Dlouho čekal, úplně osamocený doležal, chtěl do toho trknout pořádně, ale míč netrefil. No z těch záběrů jsme neviděli, kdo měl doležala osobně, ale byla to druhé nedorozumění v bránění. Po druhé se hráči Jablonce dostali k zakončení a určitě toho budou litovat, protože to no, jsou... No a teď málem litovali na podruhé, protože Teplice se rychle dostali k hlavičce na druhé straně. Se zatím hrálo na té druhé straně a teď nevyšel kop Radimu Brajtemu. No, myslím, že ho zradil ten terén. Chtěl z jednoho doteku oslovit své spoluhráče vepředu, ale jak to dopadlo, jste viděli. No to takhle z té horní kamery nevypadá, ale věřte, že ten terén je opravdu těžký a že se na tom hodně těžko kombinuje a navíc i na tom pohybu hráčů je to vidět, že je velmi nestabilní. Romra si stěžuje, protože byl skutečně, si myslím, potažený. Pernica. Tecl se otočil. Ještě kombinuje s Romerou. Pernica. Zblokovaný centr, který Slavík nakonec chytá. Ale nabíhal si tam také Mingazov. Podívejme se na to ještě jednou. Od zad Ljevakoviče se ten míč odrazil a Mingazov ten balón spíše přeběhl, ne že by ho nestihnul. No, neodhadl ten odskok. Bylo vidět, že to bylo z rotací. Pernica dostal trochu víc prostoru před 16 a ten jeho centr byl tečovaný. Slavík tady měl opravdu štěstí, že Mingazov ten míč nezasáhl. Antonio Romera je dneska v permanenci. Pravých obránců má Jablonec opravdu hodně. Romera, Karavájev a ještě Petr Rys, který v posledních zápase hraje za českou 21. Teď ale sledujeme Tecla a šance pro Mingazova, který srovnává na 1-1. Tak celkem jednoduchá akce, po vhazování převzal míč Tecl, který byť byl bráněn Dresslerem, tak odcentroval a Mingazov si našel míč na zadní tyči. Skvělá práce Stanislava Tecla, líbí se mi od začátku zápasu, už si to říkal, že ta pravá strana Jablonce hraje dobře, Romera, Tecl, teďko se velmi dobře uvolnil, Patrik Dressler tam nevypadal úplně šťastně, trochu podklouzl a dal tak možnost Teclovi nacentrovat a tenhle ten centr na zadní tyč, to se strašně těžko brání, tam nemohl zasáhnout ani brankář, Jakub Hora samozřejmě nechytil Mingazova, ale... Krásná akce Jablonce a myslím si, že po tom průběhu je to asi zasloužená remíza. No,
tak zatímco ten první gól věnoval Ljevakovič své rodině, tak možná tenhle zásah Ruslan Mingazov zase věnuje své čerstvě narozené dceři, kterou poprvé viděl právě během reprezentačního srazu Turkmenistánu. Ale souhlasím s tím, že zatím vidíme zápas, kde těch šancí bylo dost a prvních 25 minut jsme se rozhodně nenudili. Greguš. Romera. Znovu Romera vhazuje tentokrát na Doležala. Pospíšil ten míč, se stejně kroutil mimo branku, ale Slavík ho pro jistotu chytil. Ale ať už je to Doležal nebo Tecel, tak jsou dost silní zády k brance. Jak Liftner, Dressler nebo Jablonský se málo kdy dostanou právě přes útočníky. Máš pravdu, je to složitá situace. Tady si Tepliční musí pomoci a musí se zdvojit. Ten stoper nebo ten obránce má velmi těžkou pozici na tom terénu. Navíc oba ti jmenovaní útočníci velmi dobře umí pokrýt míč tělem. A prakticky nemožné na tomhletom terénu někoho předskočit. Ljevakovič inkasoval zřejmě za protesty žlutou kartu. My se podíváme ještě na ten jeho gól, na ten bude vzpomínat určitě raději než na svoji sedmou žlutou kartu v sezóně. V tom je nejlepší v lize, v uvozovkách. Ale je opravdu kuriozní, jestli on poslal svoji rodinu za branku, kde jsou opravdu jenom tři lidi, tak mu to vyšlo parádně, ale možná to zjistí David Kalus v rozhovoru buď po půli nebo po konci zápasu. No a teď už se jeho děti baví spíše stavěním malých sněhuláků. Ale Admir Ljevakovič, byť je v tom systému hry defenzivní záložník, tak se často dostává do zakončení. On na to má fyzický fond a takový ten entuziasmus, kdy se snaží svou hrou strhnout i ostatní kolem sebe. No, hlavně má vedle sebe Radima Vrajteho, což je podobný typ. Oba dva se umí vystřídat v té ofenzivní činnosti. A když jeden útočí, tak druhý ho zajišťuje a funguje jim to velmi dobře. Pospíšil. Kysela. Karavájev. Hezká narážečka. Karavájev to stihne. Bude z toho další roh. Těch rohů má Jablonec opravdu dost a dost. Podle téhle statistiky je jasné, že Jablonec získává více a více tu pevnou půdu pod nohama, vyrovnal skóre a viděli jsme i některé další šance. Slavík vyrazil a velké vápno. Se vrátím k tomu rohu. Znovu to vypadalo velmi nebezpečně a zaměřil jsem se teď na tu dvojici Jablonský Doležal. Musím říct, že Jablonský Doležala nebrání vůbec dobře. Nechá ho rozběhnout, pak samozřejmě v tom klubku hráčů ho ztrácí a i proto se Martin Doležal před malou chvíli dostal k jednomu zakončení a teď málem předskočil i brankáře Slavíka, takže tohle to je věc, kterou v teplické kabině nebo v mužstvu si určitě musí říct, protože ty standardky jsou velmi nebezpečné. Rychlý Mingazov v náběhu, ale byl pokrytý. Brajte. Vondrášek. Vondrášek.
Ondrášek přenechává Horovi. Ale i kvůli tomu, že chyběla jakákoliv nabídka od teplických hráčů, Hora dlouho váhal. I teď jsou všichni spoluhráči dost daleko, až teď si tam nabíhá Brejte. Ale bylo to málo. Bylo to málo a proto celá akce končí takto. Romera, Pernica. Pospíšil. Dressler k Romerovi. Teď létá balon vzduchem z jedné strany na druhou. Je to spíše o tom, že žádný z hráčů nechce udělat chybu, proto si trošku zjednodušují fotbalisté rozehrávku. Teď další aut do vápna, doležal, zase udržel míč, pospíšil, prostrčil na Karavájeva, ten ale se musí trochu vrátit pro balón. Romera odkopává Dressler, ale musím znovu říci, že vhazování především od Romery jsou hodně nebezpečná. Pospíšil, nasadil jesličky, zblokovaná střela. Jakoby ta neproměněná penalta na Pospíšilovi nezanechala žádné stopy, je hodně aktivní, tak jak jsme zvyklí. Samozřejmě to i dané tím, že rozehrává všechny standardky, tak je hodně ve hře. Všichni jablonečtí hráči do malého vápna znepříjemnit zákrok brankáři Slavíkovi. Také tam míří přihrávka od Pospíšila a doležal znovu na malé vápně. Tentokrát to byla pozice, kdy trošku už padal a ta hlavička tak vyskakoval ale z místa, takže ta hlavička neměla razanci, ale znovu dobrá šance. Výborně zahraný roh. A tihle ti dva hráči, Kysela a Doležal, už se po několikáté dostali k hlavičce. Kysela skvěle prodloužil ten míč a tam se samozřejmě těm obráncům po tom prodloužení už reaguje mnohem hůř. Doležal teď neměl štěstí, ale jak říkám, ty standardní situace a ty rohy jsou v podání a Jablonce zatím velmi nebezpečné. Možná i Teplice by rádi ukázali, jak jsou na to se svými rohovými kopy, ale neměli ještě ani jeden. A teď z toho nebude šance, i když je Vondrášek dobře číhal na offsideové hraně. Zidanovka Greguše, povedla se, Romera. Machouček tentokrát v defenzivní práci. Filo. Dloubáček na Kapolonga, dozadu sprintuje Kysela. Výtečný obranný zákrok. Tady nejlepší střelec Teplic se 7 góly, Martin Filo. Když mu branky přibývaly především z kraje soutěže. Liftner. Faul Romery na Fila. Byl tam loket na zátylku. Když ne roh, tak alespoň přímý volný kop z hlouby pole. My se díváme na lavičku Jablonce, kde je třeba Vít Beneš, Petr Rys a další fotbalisté.
kteří teď určitě také sledují pokus teplických. Pernica Pospíšil. To bylo čisté, Pernica, tedy Pospíšil se dostal mezi dva protihráče, Ljevakovič, Brajte. A teď opravdu dost teplických upaluje kupředu. Bude to odkop od branky. Ale Martine, sledoval jsem vepředu, myslím, šest teplických hráčů. Bylo to hned po zisku míče, kdy tady zastavili Pospíšila. Škoda pro ně, že to nevytěžili z toho něco lepšího. Sami vidíte, kolik to tam je. To doplnění do 16 vynikající, ale rozhodující je pak ta přihrávka. A Radim Brajte to měl na svoji slabší levé noze a ten centr se mu nepovedl tak, jak by si určitě sám představoval. Machoušek, Kapolongo. Těžko se odstavuje od míče, podobně jako na druhé straně Doležal. Machoušek, Filo, Brajte. Pěkná souhra teplických. Kapolongo možná trochu sebral míč Filovi a teď je na něm, aby něco vymyslel. Ljevakovič. Chytře to udělal Admir Ljevakovič. Pokryl si balón, pak do něj trošku netakticky vletěl Mingazov a je z toho standardka, odkud se dá vypálit právě Admir Ljevakovič. By k tomu mohl něco říci, pokud to rozdýchá. Vlastně Hrubý ukazuje, že chce čtyři hráče do zdi. Teplíčtí až teď reagují a jdou nastavit tu zeď, aby to brankař Japonce měl mnohem složitější a vidíte, že už to nejsou čtyři, ale minimálně 10 lidí, kteří stojí na hranici 16. Zkouší to Hora, ale trefil tu početnou zeď. Vondrášek. Trášek znovu u míče, dává pod sebe, ale až příliš. Filo se k míči nedostal. Další centr do pokutového území. Lichtner tam zůstává, ale přiletěl tam Gregoš, který byl nejvýše. Pospíšil. Pro ně je to samozřejmě také zajímavé srovnání. Před několika dny hrál před plným stadionem ve Vroclavi za reprezentaci, kdy na něm bylo, aby se ukázal, ale zjistil, že to tempo mezinárodního fotbalu samozřejmě je ještě někde jinde než ligový zápas. Martin Filo, Vondrášek, zkouší to z levé strany proti němu Pernica, ale tato klička se Vondráškovi nepovedla. Dressler. Mingazov ve spolupráci s Karavájevem to zvládli. Ale znovu se na ně valí žlutomodrá lavina.
Lievakovič. Jestličky Mingazovovi. A teď souboje uvnitř pokutového území. Hosté uspěli. Dressler. Jablonský. Musíme říci tedy Teplický Jablonský. No a konečně roh také pro Teplice. Rozehrávat to bude Jakub Hora, když jde pro míč a Jablonečtí to brání stejným způsobem jako Teplice. Dva hráči v prostoru, jedním z nich je Tomáš Hipšman, ostatní mají těsně proti hráče. Uvidíme, jestli tedy to budou bránit doslova jako Teplice, které pustili Jablonec několikrát k hlavičce. Hora dlouho čekal, než mu přiběhne Vachoušek ku pomoci. Rána mu vůbec nesedla. Rubí neměl příliš problémů. Rychle vykopává, v náběhu je asi nejrychlejší jablonecký hráč Ruslan Mingazov. Greguš. Hezky to udělal Jan Greguš. Romera. Teď už to bylo pro Greguše složité. I na těžkém terénu jsme viděli několik pěkných fint, které teď předvádí i Filo. Lievakovič vyhodil Greguše. Ta levačka Vachouška byla viditelná. Vidíme, že má i drobné krvavé zranění v obličeji. Ještě pán Vachoušek, ale tomu nebránilo, aby zakončil tuhle akci. Vachoušek hraje výborně, je cítit a teď to velmi dobře vyhodnotil Martin Filo. Měl proti sobě Tomáše Hipšmana. Vidíte, že takovou jednoduchou přešlapovačkou si dal balon do sprinterského souboje. Tomáš Hipšman nestačil. A pak ta přihrávka měla oči, protože Filo moc dobře věděl o Vachouškovi, který nabíhal z té druhé vlny a viděli jsme pěknou fotbalovou akci. Pro leváka Vachouška to samozřejmě přišlo ze správné strany a jen těsně minul branku Vlastimila Hrubého. Karavájev. Na zadní tyči je Teco, ještě sklepával pod sebe, ale chyběla mu podpora z druhé vlny. Filo. To už bylo příliš, Filo si pak pomohl faulem. Ale musím ocenit, že hráči prostě občas zkusí vymyslet něco fotbalového, aby se diváci pobavili, protože celý ten poločas je zajímavý. Samozřejmě, že i bránící hráči jsou v těchto situacích instruováni, aby prostě zabránili těmto věcem a teď se to povedlo. Dobrý míč Romery. Pavel Královec řídí celý zápas s úsměvem, přece má tolik zkušeností, že řekneme, normální ligový zápas už ho nevyvede z míry. Dá se očekávat, že ho uvidíme ještě v nějakých zápasech Ligy mistrů do konce podzimní části. Pospíšil vlevo, si nabíhá Mingazov, pospíšil, našel tu správnou cestu Mingazov, jde sám na Slavíka. Mingazov dělá kličku, ale Slavík vytasil skvělý zákrok. No a ještě není konec první půle, Tepličtí jdou dopředu, Filo si říká o balon. Ještě hledá někoho ze svých spoluhráčů. Úplně to nevyřešil ideálně, Vachoušek. Yeah.
16, míč mimo 16. Konec prvního velmi dobrého prvního poločasu. No, myslím si, že ten konec musel nadchnout každého. Já pochválím Romeru, který výborně tady vybojoval balón na Filovi. Ten se dostal k Pospíšilovi a ta jeho přihrávka byla načasovaná ideálně. Mingazov, tohle to samozřejmě obrovská šance, ale znovu Martin Slavík, jak ten zápas začal, tak ten poločas končí, podržel v jasné šanci svůj tým. Možná, že Mingazov neměl zkoušet tu kličku, protože zpomalil a neměl rychlost, proto to Martin Slavík zvládnul, spíš se měl snažit obstřelit teplického brankaře, ale sledujeme opravdu velmi zajímavé utkání, šance na obou dvou stranách a věřím, že